Takže pánové, vítám vás na pozápasové tiskovce. Pardubice porazili Vítkovice 3-1. Máme tady jako tradičně oba dva trenéry a nejprve bych poprosil hostujícího Martina Pulpita o jeho pohled na dnešní zápas. No, asi některý z mých trenérských kolegů by řekl, že jsme sehráli smolný zápas, protože přesto, že jsme prohráli 3-1, že jsme si vypracovali šance, hlavně Fialou, ale já si myslím, že jsme smolný zápas nesehráli, že jsme sehráli zápas, kde jsme se tentokrát na rozdíl od těch minulých utkání nemohli 100% spolehnout na, na hru obrané čtveřice. Vyjma Prajzy dneska ani jeden ze zbylých obránců, ať už to byli stopeři nebo krajní obránci Cvěrna, nesehráli prostě utkání v takové kvalitě, tak jako jsme odehráli s Opavou a s Baníkem Ostrava, když jsme soupeře prakticky nepustili do žádné golové šance, vyjma těch golových, a s Opavou to byla tečovaná střela a tam to byl hlavičkový souboj. Takže já jsem z tohohle pohledu zklamaný, protože jsem si myslel, že z těch posledních dvou utkání my musíme udělat 3 body a že tady v těch dvou posledních utkáních budeme spoléhat na to, že máme v obraně zkušené hráče, kteří nám to nějakým způsobem umožní. Pak tam jsou hráči, kteří zkušenosti s druhou ligou nemají a na nich to bylo taky dneska vidět. Daleko víc jsme určitě čekali od Jurči, od Dudy. Své si dneska odehrál Hlavsa, své si dneska odehrál Vaněk. Fiala po výměně do útočné dvojice, takže já vím, že mužstvo je ve složité situaci, že některý hráči to mají v hlavách, přesto si myslím, že někteří z nich mohli v dnešním utkání podat lepší výkon. Takže já si myslím, že spravedlivé vítězství Pardubic, protože, jak říkám, na kdyby se nehraje, my jsme ty chyby v obrané činnosti udělali, dvakrát jsme nechali vyjet soupeře online, jednou jsme byli v přečíslení, neproměnili jsme šance, Fialovi to vykopli z prázdné branky, pak byla tyčka. Je to o kvalitě zakončení. Nakonec ten Fiala tu kýženou branku dál a říkám, mohl být dneska slavnej, mohl dát hat-trick, podobně jako hráč soupeře. Takže my se musíme z toho utkání poučit, zároveň rychle zapomenout, protože doma musíme zvládnout poslední utkání s Budějovicema. Trenére, díky. A pohled Jiřího Krejčího a pardubické lavičky na ten dnešní zápas? No tak, říkám, my jsme měli samozřejmě taky problémy dát dokupy sestavu nebo postavit sestavu takovou, aby prostě měla nějakou určitou kvalitu. Samozřejmě, že taky nejsme v jednoduché situaci a že ta psychika u těch hráčů pracuje, ale že jo, dneska nám chyběl Ladra na reprezentaci a Fousek. Fousek, který prostě prodělal nějakou epidemii, takže jsme museli taky, bych řekl, jako prostě šachovat se sestavou, ale musím říct, že ať to byl Fousek, který se nám tam vrátil vlastně po tom delším zranění do sestavy, ale myslím si, že si svoje odehrál ten Bláhič a hlavně Petráň. No. Petráň, který prostě dal teďka za Bčko 4 góly a dneska dal 3 a tohleto my jsme potřebovali, aby jsme tam prostě měli nějakého střelce, zvlášť říkám, ten první gól, to byl fakt jako pěkná akce, kde on to tam ten Petráň nebo ten Joel sklepnul. Takže asi takhle na úvod a musím říct, že ač vypadá ten výsledek 3-1, nebo já nevím, kolik to bylo, asi 5 minut do konce na 3-1, 3-0, tak to určitě tento zápas se nerodil jednoduše a měli jsme tam chyby, jak říkal tady Martin, prostě měli jsme tam štěstí, tyčka, pak to tam ještě zachránil ten Pospa, na druhou stranu si myslím, že jsme mohli potom ještě nějaký góly přidat, nastřelili jsme taky tyčku, i když samozřejmě vím, že už potom soupeř hraje na riziko, ale prostě dali jsme ty 3 góly a říkám, možná jsme měli i trošku štěstíčka, ale myslím si, že to naše vítězství ve finále je zasloužené. Jirko, díky moc. Pánové, vaše otázky na naše hosty.